Takže zdraví tě, Fifko, aspoň. To máme tady spolu. S tými trolkami. Dneska jdu za nás, Clash Royale. Dneska budu patkaňovat, i když do patkaňa, no, rest in peace. Dneska tady máme teda trolky. A dneska, jak jste si asi všimli podle i toho druhého trola, dneska jsem tady konečně s Fifkem, jak jste si strašně moc psali, Fifko, ahoj. Po dvou měsících vítám vás tu všetkých. No, teď lidi budou hledat na kanál, že už tady před dvěma měsícima bylo nějaký naše video, to nebylo, to. Tak to jo, fakt ne. Tak to tak rychle prešlo. No, prostě rychlý obdobíčko. A dneska tady... na pohodu. Přesně tak. A dneska tady budeme s Fifkem proti sobě bojovat. Budeme tady mít nějaký zajímavý deky. A myslím si, že to bude opravdu sranda. Co myslíš ty, Fifko? Já ti ukážem, jak se na ten Royal, lebo jako pozerám se na ty videa, je to strašné, volačo. Toto je strašné. No, úroveň Čechov, to je z Royali, to je... Slováci, prosím tě, o Slovákovu ani nemluv, hele. Minule jsem pocelil nějakého Čecha, dal ma 3-0, tuším, ale to se stavča stane, no. To musela být velká náhoda. Bohužel ani jednoho z nás nenapadlo, ani jsme to vlastně neudělali. Nenapsali jsme vám o žádný deky a tak si je budeme vymýšlet. Budeme si je vymýšlet a o to bude zajímavější. Co můžeme dát za nějaký dek zajímavý? Já by som ti tam, akože ja ti môžem kľudne diktovať, akože 8 karet, keď chceš. Tak, dobře, nadiktujeme si vzájemne deky a pak s nima budeme hrát. S tím, že hele, dopředu ti řeknu, mne chybí, jako karty mi chybí Sparky a Inferno Dragon, jinak můžeš všechno. Presne, tieto dve chybajú mne, no to tak, nemôže byť náhoda. Je to náhoda, o to lehčí to bude, tak vymýšlej, som zvědavej. Ale když se koukám na tenhle deck, tak ty si tam dej, laskavě, dej si tam. No, co já bych ti tam vlastně dal, když koukám, dej si tam Goblin Barrel. Goblin Barrel, to je výborná věc. To je výborná věc, opravdu. To je mám rád, Goblin Barrel. Hele, budu hodnej, dej si tam i Minera. Oho, ty jsi nějaký dobrý kubný, ale dneska. No, to ještě uvidíš srandu, zažiješ srandu. Potom by si tam mohl dát. Jo, ale mě to tady moc neublížilo v tom deku. Potom by si tam mohl dát... Dej si tam princesku. Ty jsi úplně super na mě. To no, akože karta je úplně parna. Já jsem ti tady vymyslel deck, co? Výborný. Ty jsi úplně dobré mi jde, úplně potom krásný. Si tam, potom si tam dej malý gobliny a speed gobliny. Oby dvou těch maličkých tvrdlých oznámých. A potom si tam můžeš dát třeba ještě... Ty jo, on je to fakt těžký, potom si tam... Čověče, já ti nevím, potom si tam dej... To je strašně těžký, hele, protože já jsem ti tady vymyslel už tak dobrý deck. Víš co, dej si tam malý skeletony, malý jedničkový skeletony si tam dej. Ty čo si? Potom si tam dej Fire Spirity a Ice Spirity. A to už všetko, ale to už já vlastně nemám města. Tím líp pro mě, tak a... 2,1. Okay. Když se koukám na ten svůj deck, tak myslím si, že něco tady s tím uhraju, hele, ale počkej. Jo, máme se ve friends, to je dobrý. Kde ty seš? Kolik ty máš pohárů, ty nůže? Já teraz počkej, já se musím připojit na Facebook nějako. Že budeme proti sobě hrát a bude, ten, kdo vyhraje, tak musí mít 3 výhry, nebo 2 výhry, aby to nebylo zas moc dlouhý video tohle. Kolik no, také na 3, ale výhry se hrá vždy, víš? Na 3, dobře, tak když Fifko si řekl na 3, tak budeme hrát na 3. Dobře, dobře, tak... Já tě tam vidím hněď, jakože hore, víš, tak jako no. Tak, tam svítím, že jo. Moment pravdy. Já nejsem moc dobrý na nové deky a nemám rád, když hrám s nějakým jiným dekom. Hele, to já opravdu taky ne, dobře.
pomeď to rozbehnuť. Trošku jsem zapomněl, já jsem zapomněl, co máš zadek, ale... Ty najlacnejšie věci, jaké můžu být. Ježiš, krásně, krásně, začínáme. BAM! Pojď, aktivuj tu! Myslíš, že to skoro spravíš? To ti mojím zelenáčom. To ti mělo aktivovat tu towerku, to ti mělo všechno zaktivovat. Co, tak, ale Víčka. Já vím, že jsem dala to tornádo. Víčka sa mi nelúbí, Víčka sa mi nepáči. Víčka tam sa mi nehodí vôbec teraz. Ten Miner má zelo na to... Dobre, to správne, dobre ideš, Miner, výborné. Obsekaj hlavu, prosím ťa. To krásne. Ajaj, ja ti neviem aj zaútočiť. Čo si... No, ja teďka neviem, co hrát, no. No, čak... Ty nemyslíš vážne, ty vôbec nehráš. Ty jo, ja vôbec, ja sa vzdávam, teda. Tak sa vzdaj teda, zvíni bielu vlajku, ideme na to. Ne, to ti nedám zase takhle jednu bitvu. Dobre, počkaj, tak teraz sa mňa to hovado hľadí na mňa. Musné hovado, mega milion, nemám ho rád. Krásne, výborne, a teraz dáme taký, počkaj, teraz taký... Krásne si tam hodil ten fireball, výborne, dobre. A pome, poď do toho! 1500, 1400 kronov. Ten goblin barrel nic nevydrží. Ja som ti vykážu, ďakujem za goblin barrel, akože, že výborne si to spravil, ako s tým goblin barrelom, že úplne úžasne. Dal som ti dobrej deck, hodne silnej deck. Dobre, z 2,1, furt to tam oné, točím to tam stále. Jako ta princezna, to je zabiják tohle. To je pará, aj hlavne, blízu mi to Anderka. Ty si mal ešte možnosť mať prvý deck. Ale však hrajme na 3 viny, ako furt, akože so mnou sa dá ľahko, no na nás niečo naučíš a ideš si. To čo jsi spravil? Tak jdeme. Čo je toto za zradu? Ty si zapomněl na konco, že jo? Retardovaný, ano. Vadný klon retardovaný, Krista pána. Poď! Krásne, veža dole, toto je veža dole. Prečo nepadla? Ne, Fifko, spletu si sa. Prečo nepadla tá veža dole? To čo si teraz vyťahal na mňa? Dobre, pohode. To čo je? Zemri s tým el... Ojoj! Nie! Ježiši Kriste, počkaj chvíľku! No už, to nemusíš vážne, to čo si... Ty nemáš zep nebo nic takovýho, že ne? Nedával si mi zep. Hat si ma nás, toto čo je? Hele, jaké by to bylo prohrát s takovýma hitpointama na towerce? Nie, to nemôžem prehrať takto, hej? Nemôžem prehrať. Nie. Počkaj. Čekám. Ja som ešte Minera vítal, ale prejde sa to úplne dokyl, ja som úplne nerd... Ja som vôbec nedával pozor teraz... Ja som nedával pozor vôbec teraz na hlavnú, pane bože! Vivko... To fireball. Good game! Tududududun. Smutnou hudbu, prosím. Si robíš, prečo za mňa to? Čo bolo toto? To bylo normálně, já jsem zaměřil tvoji pozornost na jednu towerku a nenápadně jsem ti zaútočil na hlavní towerku a to bylo já jsem si vůbec nevšiml, že tam, já jsem si vůbec nevšiml, že tam něco mám na té towerky hlavně. Takovou pravdu, já jsem si toho taky nevšiml. Až potom, tak jsem tam hodil clone spell. Tu jsem to dokázal, vypustil jsem záver. To si udělal na schvál, děkuju, seš moc hodný. Já jsem vypustil záver té celý, jak by to jako jinak by jsem to dal. Máme tady další deck, co bys, tak teďka zase vyberu já, jelikož si postavil ty decky, nebo jsme si, tak dobře, tak dáme si deck, ve kterém budou dvě common karty, dvě rare karty, dvě legendary karty a dvě epic karty, takhle. Okej, já se to možná zapamětám. Jo, a jsou zakázaný elit barbariani, protože ty jsou až moc silní, jo? Přesně, ty jsou hádi, já bych jim vymazal. No, to jsou hádi hrozný. Neuznávám ty karty vůbec, tak se strašné. We'll be right back.
Je to tam, mám to tak, je to pripravené. Dva legendári, dva fialové, dve oranžové a dve tie bez okrajov. To je pohľad, ja tulipám. Dobře, dobře, já se tě nebojím, hele, nebo jako bojím, ale nechci to na sobě dát najevo, že jo. Takže takhle, pojď ty hát, hele, dáme si trénink kumpf. Trénink kumpf, normálně jak od Hitler. Jaj, počkej, to jsem dokašlal potom. Waiting for Fifko. Sance. Počkej, já to raz mám, my tu píšeš, že mám slabý signál, nevím, Pečo, keď akože voláme spolu. Já tě slyším v pořádku, teda. Ježiš, no hej, playa se 3 logging again. Ja som teda sa preházal online, dobre, pohode, to bude pohode. Dobre, dobrý, friends online, koukám, tak sa dobrý. Logi Chalenget, počkaj mi teraz zavadzia gol. A ideme na to! Baj, bam, bam, jak by bam. Si pitko. Training znam. Camp, cítim sa jak zamladí, jak zamladí. Bam! Ja tak blbý začal. Nečakal. Tu máš. Ty, hada hnusný, fuj! Fuj s logom. Fujha. Já si bojím, že máš minor deck, ale jestli máš minor deck, tak tě... Já nevím, co ti udělám. Láva! Ale já nevím hrát s lávou. Tak, ukáž. No, ukážem ti takto a... To týto trotlíkov sem šláhnem a... Prečo ma tak obsekávaš karede? No tak to nebude taký zlý na mňa. Ja som si na minera ešte zobrať, že? No, to som jaksi zabudol. Teď som to zahral blbie, hele. To si veľmi dobre, veľmi výborne sa zahral. Co? Takto. Co skúšiš? Počkaj, dobre, takto skúsime takéto niečo. A teraz také, že počkaj, teraz že BOOM! A zapl! Áno a poď! A poď na to, chlapci, poďte uniky. Ty máš tiež zapl? Do keľu. Áno, ja mám tiež zapl. Dobre, ale to je pohodičke, vyhrávam, hej? Jak minule, presne takisto, tak minule to máme rozohraté. Len to nedosrať. Teraz sa sústredíme, nedosereme to. Pohodičke, ešte to je pohodičke. Hele, doporučuji ti něco, co mi dokáže odstrčit toho Royal Giant, protože to Inferno si na něj ani nedošáhne, sleduj. Jak nedošáhne, pozeraj sa, pohodičke. A poď! Jakže, Ježiši Kriste! To si robíš srandu! Tak to čo si, hej, to čo si? Ty si voláky pro hráč, počúvaj sa. Tak, ja by som to nevedel. To musíš dobre, nevadí. Poznáť, že jo? Nevadí, pohodičke. Teraz dáme takú zakrátskú vec, že... Počne, toto teraz nie? Zase bowlingáča za stratého. Barel chtiel hodí. No, tak víš. Ty, no, ja to vidíš, ty všetko vieš, čo chcem spraviť. ty všetko víš. Všetko ví, on všetko ví. To je nafaka, dosť výrazne nafaka. A teraz čo to, čo je? Okej, okay, skúsme takto. Skúsime to takto, haďarna, na teba. What a surprise. Fingo. Nie, sráči hnusný. Dobre, poďte. Stop. Dobre, poriadku a poďte, chlapci, teraz. Teraz tá chvíľa, teraz je tá moja chvíľa. Teraz je moja chvíľa. Teraz je moja chvíľa. Poďte, poďte ešte hlavy. Krásne, poď, udri si, ešte 300, koľko života, 340, dostane, bože, prečo? Bam. Okej, pohodičke. Zase nedočiahne, že? Zase nedočiahne. Pána boha, to si robíš srandu. Všetko ti zapneme, ale ja mám zapl. Pohodičke, dobre. Okej, poď to pohode. Tak poď, tower down ti říkám. Všechno bude fajn. Dobre, to nevadí. Ty tu aj ide tiež dole, vieš? Pomoc! Nie, prečo by toto bude taký zrejme, ty nusný had špinavý? Fingo to prohral. Aj, match over. Ja neviem, aké ty tam máš cheaty, ale že to otočíš na konci nejako. Tak víš co, vypozoruju tvoji taktiku a proste jedu. Jau, proste si to sem nechtiel. Dobre. Ešte. Tak vymyslíš deck, poď, pomsti se, máš ešte šanci, vymyslíš deck, ukáž to v tobie, poď. Úplne ľubovoľný? Či tebe? Jaký chceš, řekni si, co chceš. Ale, ja si možno taký chcem. Spíš dej zase nějaký takovýto pravidlo, vymysle nějaký pravidlo pro karty, jako jsem já dal teďka jako dvě rare tohle, tak řekni si třeba full epic, řekni si třeba full legendary, řekni si co daj chceš. Daj si hocijaký, ale priemer musí být nad, dokopy priemer, hej, musí být nad 5. Ano. Alebo 5 alebo vácej, 5 alebo vácej, víš, 5 alebo vácej priemer. To bude drahý jako prase, Fingo. To bude prase. A já si tam jednu zoberem na teba asi. Tak jo, hele, řek si zvol to.
nula. Tu máš ty nula. Nube. Ideme trošku potrénovať. No počkaj, toto bude. Do training campu. Toto bude krásne, toto bude krásne. Pozeraj, čo na zadek dostaneš. Vyšlem teraz. Prasačí dek. Bam! Jedna. Druhá. Tretia KO. Dokill to, čo si spravil. Fyrko, ja si ti nesmiel. Ja si ti nesmiel, fakt ne. Ježiši Kriste, mne je zle už teraz. To čo je toto? Čo si to spravil? Prečo mi to robíš? Teraz ako, a čo mám teraz? A teraz čo mám robiť? Fimko, dostávaš na prdel, dělej si něco. Toto je začiatok, hej? Teraz zvolím tvoju taktiku. Dole mi začiatok a ideme na to. OK, tak třeba, se, třeba to otočíš, že jo? Si nemyslíš, že ťa nechám akože. Teraz pozeraj, čo idem. Čo si to spravil? Pane bože, ja tam zase nemali chcíli, som šla nevedičku a ty tam o tom trotla veľkého. No nevadí, necháme sa ako znervozne, to si výborne spravil teraz ako úplne krásne, super, dobre. Bam. A teraz sa pripravujem, teraz sa musím si koncentrovať, sú všetky svoje sily, na to, čo teraz pôjde. On má tři muškety, ja to cítim, normálne, vidím mu tam ty karty, na co kouká. Ty kde to máš, kameru? Celý čas vieš, čo robím. Celý čas to vieš, ja už mám dosť. Tak pošli, čekám. No to určite, to určite. Nič také nebude. Takto, hej? Ideme. Aaaa, tak to dostanem. Ježiši Kriste, no, chod do keľu, hej? Poď ešte, bam, krásne. Výborne, výborne, dobre, chlapci. A teraz čo mám robiť, povedz, teraz mi povedz, čo mám teraz robiť. Hoď tam Vizarda. Nemá. Ježiši, ja... Hele, ešte tady mám lightning spell, jo? Koukej, mám... BAM! Pipko, vyhrál. S tebou sa vôbec nedá hrať. Ja som snažil. Pipko vyhrál cenu za najväčšieho noob v Royalku. Gratulujem, Pipko. Ďakujem. Nie je to väčšieho noobáka ako tutok. A to som mal ešte tie tri muškety, hej, len ja som ich nedal som ich von. Fifko, už úplne vidím tú miniatúru. Tyjo, to... Jaj, to bude práce. Peťo si všetci som nerobia srandu. Smajlo na svojom video, zničil Fifko, som vyškolil Fifka. Ty teraz 30, ja nie, domáš. Domáš. Tak kdo bude další, kdo ťa porazí, hele. Tak jo, Fifko, díky. To je už úplne všetko je jedno. Fifko, hele, když tak se běž vybrečet, a to tady mezi ním rozloučím. Dobre. Tak ahoj. Ale lidi, ty mě to nejde, mě ho strašně líto. Já jsem to tak nechtěl. Já to nějak zvládnu. Fifko, vrať se. Já jsem zvyknutý, prohrávat, to je pohodě. Fifko, vrať se, už jsi tady. Pohodičke, já to je u mě kazika predsa, no. No. Dobrý, fakt dobrý to bude. Nevadí. Ešte stále máme k dispozícii ďalšie súboje na akože, čo teraz akože sa vymeníme, pekne sa vymeníme. Teraz bude domácia, hej. Áno, vymeníme. Mátička no. To bude. Bam! Tohle to byl teda Fifko, tohle to byl teda Ogi. My vám děkujeme, že jste se dokoukali tohle to video až do konce. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte nám dát like oběma, protože Fifko taky točil video, odkaz na jeho video máte v popisu videa. Teda doufám, že to ty hady stihneš vydat, protože no, snad se nějak střetneme, no, v tom. To dáme. Čase. To dáme. Dobře. Fifko kanál máte teda v popisu videa. Nezapomeňte mu dát odběr. Nikdo toho nubáka neznáte, on má málo odběratelů. To ne jako já. To jsou najviac profi Let's Play z Clash Royale. Clash Royale. A co víc dodat, Fifko? Co dodáme? To je... Akurát všetko jsme povedali. Tak jo. Tak se nějak rozluč. Čaute všetci! Užijte si další bitky v Clash Royale na Ogio kanále. Čauky. Mějte se. We'll be right back.